moderátory DVTV, obléká Entonis. Jeden ze zakladatelů a zároveň předseda správní rady Společnosti pro obranu svobody projevu a také videoherní designer a spoluzakladatel studia Warhorse Daniel Vávra. Dobrý den. Dobrý den. Stop cenzuře. Tohle heslo provází vaši petici proti omezování svobody slova na sociálních sítích už nějakou dobu. Je potřeba bránit svobodu slova v Česku? Mnohem víc, než když jsme začali. Už asi 3 roky ta petice začala a vlastně ta situace se úplně diametrálně změnila, že vlastně je to mnohem horší, než jsme si mysleli, že bude vlastně. Myslím. Tohle, co vám teď ukážu, je příspěvek Společnosti pro obranu svobody projevu z loňského srpna. A tam se píše, množí se nám tu provokatéři a trolové, kteří bez zájmu o věcnou diskusi přicházejí jen urážet a nadávat podle módy poslední doby. Když chceš svobodu slova a nemáš vlaječku, tak si kremlobot. Tyto hloupé urážky názorových oponentů špiní diskuse a nebudeme je už tolerovat. Takhle to v praxi vypadá, když hájíte svobodu slova? My máme hnedka první prohlášení, máme to, o co nám jde. Klasický argument, že když někdo někoho smaže na Facebooku jako, nebo smaže, zablokuje, aby mu tam pravidelně nechodil tapetovat věci tohoto typu, je, že to je omezování svobody slova, není. Je to asi stejně, jak kdyby mě někdo chodil ke mně do bytu nadávat a já jsem ho nepustil příště do bytu. Sociální sítě jsou na stejné rovině jako váš byt? Já si myslím, že když někde má fungovat debata ve smyslu, že my někde co napíšeme, někdo nám to komentuje, když nám tam každý den napíše vy kreténi tu diskuzi tím jako snížit na tohle úroveň, tak je náš problém, že to děje, a je velký rozdíl, když to dělá ten správce té sítě, nebo jako ten majitel té sítě, řekněme. Jako opravdu v tom nevidím žádný rozdíl. My jsme se na to dokonce dělali takový menší průzkum a 80% lidí to vnímá naprosto stejně. Prostě je veliký rozdíl, když jste dominantní platforma, kde 80% dospělých obyvatel voličů země o něčem diskutuje a vy selektivně velké části těch lidí mažete plošně příspěvky nebo jim znemožňujete se vyjadřovat na nějaký témata. A je velký rozdíl, když někdo přijde k Františkovi Vomáčkovi na zeď a napíše mu, že je kretén. Tak jako myslím, že chápeme ten dopad toho. Já jsem myslel, že jako bavíme se tady o jako jedné jako z občanských svobod, o svobodě slova. Měl jsem pocit, že je nedělitelná z principu a že prostě jako, ale vy teď vlastně říkáte, jako takhle svoboda slova ano a takhle už ne. My říkáme, že každý má právo říkat si, co chce. Nejsme absolutisti, to znamená, platí tady nějaké zákony, platí tady svoboda slova končí tam, kde začíná svoboda druhých, to znamená, když někdo bude, já nevím, o někom šířit lži prokazatelně, tak ten někdo se má, druhý se má právo bránit u soudu a je to naprosto v pořádku. Jenom pardon, a neberte to osobně, jako když někdo napíše o vás nebo o mně, že jsme kreténi. Jako to není to jako je jeho názor. To subjektivní názor. Je pořádku, ale no, to nespadá z vašeho pohledu pod svobodu slova. No, podstatně je, kde to budete, jako kdo a kde to bude jako omezovat, že jo. Pokud někdo k vám bude za váma každý den chodit a bude na vás ječet, že jste kretén a opravdu vás bude tím jako stalkovat a obtěžovat, tak asi se shodneme na tom, jako naprosto s tím nemám žádný problém, když nějakým způsobem se při tom budete bránit. A jenom v té citaci je použité to slovo kremlobot, nebo že jdete, někdy vám píšou, že jdete na slovo na ruku Rusku. Já vůbec nevím, kdo tohle psal a vůbec vlastně ani nevím, že to existuje, takže jako a uznávám, že vlastně pardon, je to lehce. To je dost jako zvláštní argumentace. Tak je nás tam víc, já sociální spíš nespravu, ale jako uznávám, že tohle ve své způsobě to působí lehce paradoxně, ale nemyslím si, že je to něco jako k nějaký sáhodlouhý diskuzi, je to prostě, jestli chcete mít někde debatu, jako když nám tam někdo začne postovat, já nevím, porno, nebo prostě nějaký naprosto obscénní věci, tak asi je taky normální to smutné. A jenom, pokud jsem si všiml, tak vám tam porno nikdo nepostuje. No tak možná. Občas o vás říkají, že jste kremloboti. A zajímá zásadě mě, jestli to spadá pod svobodu slova. Spadá, ale tohle to je čistě, že my to nechceme poslouchat opakovaně a zaplavilovat si diskusi s normálníma lidma, který chtějí opravdu diskutovat. A to je prostě svoboda slova. Je to svoboda slova. Může ten člověk psát u sebe a my nikde nelobujeme za to, aby mu to někdo zakázal. Mm-hmm.
Ale prostě, když se chce bavit s náma, tak my se s ním nebudeme bavit, pokud se bude bavit takhle. To je... Vadí vám z principu to, že někdo o vás píše, že jste, pardon za ten termín, ale nakonec i vy jste ho tady použili, že jste kremlobotě, že jdete na ruku Rusku? Vadí vám tak to? Jistě, že by to vadí. Jednak protože to není pravda, jednak protože to je prostě naprosto zástupný argument, protože ty lidi nemají argumenty o tom tématu. Jako v zásadě veškerá kritika na nás jsou kádrové posudky. A tam neexistuje, jako, protože nikomu se do toho nechce, do té vlastně obhajoby omezování svobody slova, se nikomu nechce jít, tak se hledají zástupné problémy, kde se jako vymýšlí, že my to děláme z nějakých důvodů. To je hrozně zajímavá formule, jako, nebo spíš figura, jako, že řeknete, že veškerá kritika, která na vás míří, jsou kádrové posudky. Jako, takhle to jako, šmahem... No tak mi řekněte, jako, tak jako, předpokládám, že se tady o tom budeme bavit a můžete mi říct, jaké jsou důvody k tomu, aby se cenzurovalo. Mě by to moc zajímalo, protože já si myslím, že příliš mnoho jich jako, opravdu jako v demokratické zemi našeho typu není příliš důvodů užitečných k tomu, aby pro tu zemi V téhle pozici v žádném případě nebudu, abych obhajoval cenzuru. No a to je přesně ono, že nás lidi kritizují, že obhajujeme, nebo takhle, bráníme cenzuře z toho důvodu, aby nepřátelé mohli něco dělat. No, a to je argument rozumím, proti to, nám. A teď jako se hledají důvody, jo. Proč my to děláme. Takže se neřeší, co děláme, ale říct se, proč to děláme. A kdo jsme, samozřejmě. Takže jako... Dobře, tak ještě můžeme řešit, jako jakým způsobem to děláte. V principu spadá pod svobodu slova to, když bude někdo lhát? Ne. Nebo respektive, pokud je někde žalobce, který je schopen dokázat, že to je lež a vyřeší se to u soudu nebo nějakou takovou formou, tak jistě je naprosto v pořádku, jak jsem říkal, že se ten člověk bude bránit a rozhodne o tom soud. Jestliže se ale tady, což se tady děje, lidi vlastně se řekne, že lžou, někdo tak nějak jako bez jakékoliv zodpovědnosti řekne, že tohle lež, to se nesmí říkat, to dělají ty korporace třeba. Tohle je lež, to se nesmí říkat. To dělá třeba jako sociální sítě, to dělají sláběžně. Jsou témata, za který vám instantně smažou účet. A vlastně jsou to soukromé firmy, které prostě ano, ale dělají spoustu věcí. To je ta petice proti cenzuře. Jo, já tomu rozumím. No, ale dělají to i politici, že jo? Jsou prostě různý, jako to, co vláda vlastně teďka často dělá, dává doporučení, má takže jako kryt, který prebankinguje nějaký témata. V principu... Bohušková výstraha, a to mám mobil, mám úplně.